Čau, já bych si s váma dneska chtěl popovídat o předchozím roku, o roku 2022, co se tady na tom YouTube kanále stalo, jaký videa jsem vydal, na jaký jsem pišnej, jaký se mi nejvíc líbily, jaký jsme měli spolupráce a co se vlastně za ten celý rok tady na té mé internetové sféře stalo, protože je asi fajn to hodit do takového souhrnu, abyste měli ty všechny informace a říct vám, co plánuju od nového roku, co se bude měnit, co bude za novinky a dalších spoustu věcí okolo toho. Takže asi začneme s nějakou takovou retrospektivou to, co se dělo v roce 2022. V tom roce jsem vlastně, no dá se říct, ke konci roku od října jsem asi trošičku začal dělat jinou tvorbu, která vás baví. Má to strašně zlídnutí a můj kanál to úplně obnovilo znova. Když si řekneme zpětně, moje první video v roce 2022 byly podivné reklamy na TikToku, což byl taky poměrně zajímavý nápad. Ty reklamy byly dobře bizarní. A tímhle jsem odstartoval vlastně rok 2022 a to bylo 5. ledna 2022. Vícem se v tomhle roce zaměřil na ty děsí videa, snažil jsem se je dělat i malinko jinak, snažil jsem se dělat třeba ty děsivý příběhy, kde to bylo vyprávění do nějakých obrázků, nebo potom ten příběh toho Petra Skaliho, jak byl vyprávěný. Tohle byl content, který je takovej, hlavně jsem ho produkoval to, aby jsme ho dávali i na ten stream.cz, protože ten děsivý internet vycházel i na stream.cz, měl bych tam nahrát ty epizody, které tam ještě nejsou, protože by to tam asi mělo být. Experimentoval jsem právě s tímhle stylem videí. Pak jsem zkoušel i různé věci, typu, že jsem reagoval na ten Mandela katalog, zkusil jsem i sám vytvořit ten VHS hororový film malej, což byla sluneční soustava, jestli jste neviděli, tak jeden díl vzniknul, druhý mám furt rozpracovaný, furt ty věci mám uložený, ale nebyl čas to dodělat, nebyla chuť to úplně dodělat, protože jsem se začal soustředit na něco úplně jiného a tohle se mi do toho úplně nehodilo, ale ale třeba to dodělal. Takže jsem experimentoval s tímhle a toho jsem si tak nějakým způsobem držel až do toho října, září, kde jsem zkoušel, kde jsem zkusil udělat víc takový odpočinkový videa. Nebo nevím, jak to popsat, prostě víc takový načil, že si sednu k počítači, proberu jedno téma, který se právě na internetu děje a ukážu vám nějaký podklady k tomu, anebo nějaký příklady toho, co se děje. Je to prostě víc takový povídací video bez, bez žádný hudby v pozadí, jenom prostě takový pokec o tom jednom daném tématu a snažil jsem se vybírat témata, který úplně moc lidí jako neřeší, jako to, co se děje na TikToku, co se děje na YouTube, co se děje prostě na sociálních sítích a na internetu, co normální lidi myhnou nebo projde okolo nich a vůbec si toho nevšimnou. Tak tohle jsem začal dělat právě od toho září a října a díky tomu téhle změně kontentu byl říjen ten nejvíc aktivní měsíc, co jsem kdy na YouTube měl. Já jsem si tady otevřel i nějaký statistiky za ten minulý rok, tak aby jsme si to tak nějak řekli, za minulý rok jsme tady na tom kanále společně dosáhli 7,7 milionů zhlédnutí, což je absolutní masakr, 43 milionů zhlédnutých minut, 445 tisíc lajků, za což mega děku, 23 tisíc odběratelů a nejaktivnější měsíc byl právě říjen. A ty tři nejvíc zhlídnutý videa za ten předchozí rok byly Moje zkušenosti s Darkwebem, YouTube má další temnou stránku a temná strana TikToku. Všechno jsou, dvě videa z toho jsou právě o temné stránce sociálních sítí, kterou moc lidí právě neřeší na českém YouTube. A mě to osobně hrozně baví, protože člověk se musí jako zabrouzdat hluboko do té sociální sítě a pochopit nějakým způsobem věci v pozadí a tím odhalí nějaký ty temné věci, které se na té síti dějí. A mě to hrozně baví tohle zjišťovat, baví mě si o tom zjišťovat nějaký ty informace, sám je hledat přímo na těch sociálních sítích ty problémy a takhle. Takže tohle je content, který mě strašně baví a jsem hrozně rád, že baví i vás. Včera jsem vydal video, kde se vrátil ten TikTokový trend, ta feature, ten fotoslide a za 18 hodin to video mělo necelých 100 000 lidnutí, což je absolutní masakr. Za 18 hodin. Děkuji. Fakt hrozně děkuju, jste absolutně skvělí a tohle jsou prostě věci, které hrozně miluju vidět. Je to úplně neskutečný, jakou mi dáváte podporu a jenom díky vám jsem furt tady a furt můžu natáčet ty videa pro vás a zkoušet něco nového. A myslím si, že teď jsem našel přímo ten zlatý střed, přímo ten zlatý bod, který mě baví a baví i vás a dá se o něm točit prakticky skoro furt, protože se pořád něco děje na sociálních sítích, furt jsou nějaký novinky, je, je stovky sociálních sítích, o kterých se dá točit a tak dál. Takže děkuju moc za vaši podporu, jste úžasní. Co bych si ještě schrnul, jsou nějaké spolupráce, které za minulý rok proběhly, nebo za rok 2022 proběhly. První věc, kterou bych asi začal, je trovo. Ano. Tenhle rok jsem přešel na začátku roku na Trovo, kde jsem streamoval několik měsíců a pak jsem se zase vrátil na Twitch, protože já jsem to dával na Instagram, co se stalo, ale byl jsem vlastně ve zkratce ambasádor Trova, abych tam streamoval a po několika měsících mi napsali, hele bráško, ambasádorství v České republice končí, takže děkujeme, že jsi s náma spolupracoval, ale tady to prostě společně útnem. V ten samý den jsem se sám rozhodl, že se vrátím na Twitch. Takže prostě dvě věci se sešly, které vůbec spolu nebyly spojené a vlastně ve výsledku mi to řeklo bráško dí a jinam. Takže se to tak nějak sešlo, Trovo byla první věc, která tady jako probíhala tenhle ten rok, ale bylo to fajn, bylo vás tam pár, ale bylo to super takhle streamovat na jiné platformě a samozřejmě ten deal byl prostě hrozně dobrý, takže jsem to vzal, ale už je to taková věc zapomnění, Trovo je teď moc absolutně nepřehledný a vůbec nevím, co se tam děje. Další asi věc, která tenhle rok byla velmi pozitivní pro mě, bylo, že jsem mohl navštívit podcast u stolu, kde jsme se bavili o dark webu a těchto těch tématech okolo toho. Takže tohle si můžete pustit právě na YouTube podcastu Stolu, najdete mě tam, má to přes 100 000 zlídnutí. Je to absolutně insane, že jste to prostě sledovali, takhle vás to zajímalo a jsou na to super i ohlasy, samozřejmě i špatný ohlasy, ale to se dalo čekat. Nebyl jsem na to úplně ready, co se tam probírá, protože jsem nevěděl, ale bylo to skvělý. Hele, hoši jsou úplně v pohodě, mají to krásně zvládnutý a byla to fakt super experience se dostat na takovýhle podcast. Takže za to moc děkuju, že mě pozvali a jestli jste to ještě neviděli, ten podcast můžete si opustit na YouTube. Ale je to taky jeden můj highlight toho předchozího roku, který se mi tady na YouTube stal. Takže Díky. Další spolupráce, za kterou jsem tenhle rok byl velmi vděčný, bylo s HP, kde jsem byl i na jednom eventu v Praze, kde představovali nový Vicious Notebooky a byla tam soutěž o ten notebook a takhle. Potkal jsem se tam s několika lidma z vás a bylo to fajn být na jedné akci celý den pod jednou značkou, měl jsem na sobě i merch a takhle, jak mi to přišlo taky hrozně super, takže tohle byl taky můj highlight tohle roku, byla to taky zajímavá zkušenost, Kterou jsem předtím takhle v takovém měřítku neměl, takže za mě absolutně super. A poslední spolupráce, která tenhle rok probíhala, tak byla spolupráce s Gilet což je taky absolutně neskutečný, že zrovna mě prostě gilet oslovilo, nebo King C. Gillette mě oslovilo, abych mohl promovat tu jejich značku a bylo to něco i, co mi jako sedí do toho kontentu, že to nebylo něco jako úplně mimo. Jo, ty spolupráce většinou jako nějakým způsobem na mě navazujou, sedí. Teď je v řešení jedna, o které ještě nebudu mluvit, ale mělo by to být velký. Jo, měla by to být velká spolupráce na příští rok. Už je to jako schválený, všechno jenom se čeká na papírování a ty legální věci, ale jestli to všechno vyjde, tak poletíme na focení do Polska a tak dál, takže to bude docela velký. Ale tohle věc, která je v řešení, a bude to až ve shrnutí příští rok, protože to ještě není ready a není to dan. A nebudu vám tady o tom ještě nic moc extra říkat. To byly takový asi super věci, které se na tom YouTube stalo a teď bychom, se mohli, teď bychom si mohli probrat, co plánuju na příští rok. Ohledně YouTube určitě plánuju pokračovat v tom, co jsem teď začal od toho října. Dělat ty víc pokecový videa o těch jedních temných tématech na těch sociálních sítích. Tohle jsou věci, které mě prostě fakt baví a vás to taky baví. A je to něco, co tady podle mě nikdo v Čechách úplně nedělá takovýmhle způsobem. Takže si to fakt užívám, je to skvělý a jsem hrozně rád, když se trefím do něčeho, co fakt zajímá Hromadu lidí a je to zrovna něco, co je aktuální. Takže tenhle content určitě bude ještě pokračovat. Jo? To se nebojte. 100% budou nějaký technický videa, protože mě prostě technický vide... já technický věci miluju. Jsem absolutní geek přes nějaký gadgety, telefony, počítače, displeje, sluchátka samozřejmě a tak dál. Takže tohle jsou věci, které určitě na mém kanále stále najdete nemají moc lídnutí, moc lidí to ode mě jako nezajímá, ale já si ten content užívám a mě to fakt baví. Takže já s nima přestávat nebudu, protože si to užívám. Co bych chtěl ještě na příští rok víc obnovit, tak je můj druhý kanál, což je Retoho Veledone Extra, kde jsem jako chtěl nahrávat víc gameplay videa, ale já bych právě chtěl začít víc dělat videa z her, nebo něco ohledně her a dávat to na ten druhý kanál a mít ho jako prostě herní kanál s nějakýma různýma extra věcma. Takže ten kanál bych chtěl trošičku víc obnovit, více na něj zaměřit, víc tam vydávat videa. Ještě se dostaneme k tomu, proč to vám řeknu za chviličku, ale to je taky jeden můj plán tady na YouTube, co chci dělat. A stoprocentně, co tenhle rok budu určitě, nebo ten další rok budu určitě víc dělat, jsou YouTube Shorts. Je to na YouTube, to bude budoucnost, protože od příštího roku YouTube Shorts už vám můžou vydělat i nějaký peníze, budou tam normální revenue, nějaký, nějaký procenta, a mohlo by to být fakt velký. Takže já jsem chtěl dělat, samozřejmě ty věci budu dávat i na TikTok, ale prostě e chtěl jsem se tomu už věnovat dřív, ale vždycky jsem na to zapomněl nebo něco. A teď od toho nový roku bych se chtěl věnovat shortům a třeba aspoň jeden týdně vydat. Nějaký malý short, který nebude jenom třeba se střih z videa, ale bude to něco, co bude primárně určený na ten short anebo na ten TikTok. Takže tohle je věc, kterou na mém kanále taky můžete. Budete moc najít. Mojí hlavní stránku kanálu trošičku přizpůsobil, že nahoře jsou ty nejnovější videa, pak jsou YouTube Shorts a pak jsou kategorie těch videí, jak to mám rozdělený. Technický videa, ostatní videa, děsivý videa a tak dále. Takže tohle jsem trošičku na tom mém kanále upravil, aby to bylo přehledný, to tam teď najdete. Upravil jsem i ikonky členství, protože s tím mám taky plány to trošičku obnovit a věc, co se tady na to napojuje, jsou streamy. Já od nad, nad, tímhle přemýšlím poslední třeba měsíc, nevím, možná díl, možná míň, Cca. přemýšlím, že do těch streamů jsem strkal hrozně moc času a vlastně se mi z toho nevracelo to, co bych chtěl a já jsem si to neužíval tak, jak bych chtěl. Takže jsem přemýšlel, co s tím dělat. Docílil jsem k věci, že streamy omezím, proto bych právě chtěl dávat ty věci i na YouTube. Hele, jsem primárně YouTuber, takže se prostě chci věnovat hlavně tomu YouTubeu, protože je to ta moje main platforma, která je pro mě prakticky jako 90% všeho. Takže se chci víc věnovat té youtubařině, jak se tomu říká, a víc právě ty herní videa na tom herním kanále nebo něco ohledně her a hlavně se zaměřit na ten velký kanál, na ten můj, kde teď sledujete tohle video a tam dělat ty pořádné věci. Co, budou, co bude se streamama? Neříkám, že přestanu streamovat na Twitchi nebo něco takového, to zase jako úplně neplánuju, někdy tam stream samozřejmě zapnu, ale chtěl bych právě dělat tématický streamy i na tenhle můj YouTubeový kanál. Takže nějaký just chattingy, kde budeme řešit třeba nějaký temný témata, kde budeme řešit dark web, sociální sítě, jenom FAQ třeba dělat, ale víc to zaměřit na ten pokec a dělat to na tom YouTubeu, Jo? Možná jednou za čas tam může padnout nějaká hra, nebo ji můžu streamovat třeba na Twitchi, nebo něco takového. Záleží, co se bude zrovna dít, ale chtěl bych zaměřit i nějakou část svýho času na ty streamy na YouTubeu, protože furt je to budoucnost a je to něco, co mě pomůže uh, i s tím rýčem na tom YouTube i na ty videa, že ten stream jako neovlivní jenom, že streamu na YouTube, ale ono to ovlivní celkově všechno na mém kanále, takže bych chtěl začít trošičku i ty streamy na tom YouTube. Nějakým způsobem po novém roce si možná nějaký pokecovej dáme a chtěl bych trošičku opustit i, opustit i od toho gamingu a právě ty streamy směřovat jinam. Samozřejmě herní videa, jak jsem říkal, na druhý kanál budou, ale budou asi primárně z konzole, protože si chci teď pozměnit i můj celý setup kvůli téhle celé změně, protože se chci věnovat jiným věcím, než jenom, že budu hrát hry. Ale chci se věnovat zase grafice, chci se víc věnovat těm sociálním sítím a takhle. A nejspíš na začátku ledna nebo na konci prosince by mi měl přijít uh, Mac Studio, takže ten celý setup tady kolem toho překopu a gaming budu hlavně hrát na PlayStationu, protože mám herní konzoly. V budoucnu si plánuju pořídit Xbox Series S, -ko, abych mohl hrát i nějaký Xboxové věci a takhle. Takže já přejdu na Meka zpátky, protože na to, co potřebuju, mi to na tom funguje prostě absolutně nejlíp. A je to věc, která právě zamění i ten styl, jakým budu pracovat u toho počítače nebo jakým budu fungovat a dělat ty věci, připravovat si ty věci a takhle. Je to prostě napojený úplně všechno na všechno. Nevím, jak vám to popsat, ale moje hlava to takhle má nějakým způsobem napojený. Takže tohle bude s tímhle spojený. Takže tohle jsou změny, které teď splánuju plánu na ten příští rok. Když si to schrneme do budů, zaměřit se víc na YouTube Shorts, pokračovat v tom, co teď dělá Modřína zaměřit se i na ten herní kanál, a ten extra kanál, který mám, pokud to nesledujete, můžete dát odběr, zaměřit se i na streamy na YouTube, který budou zaměřený na nějaký daný téma a občas dát nějaký herní stream na Twitch. Tohle jsou asi moje plány na rok 2023, který chci tady na tom kanále dělat. Děkuju. Děkuju vám všem za úplně obrovskou podporu na tom YouTube, jak to teď sledujete ten obsah, a jak se mnou interagujete, jste na Discordu, prostě posíláte tam vaše umění, posíláte tam nějaké typy na ten dark web a tak dále. Je prostě skvělý mít takhle zapojenou komunitu a zapálenou do těchto věcí, co mě osobně baví. Takže Strašně moc vám děkuju za vaši podporu, jenom díky vám jsem furt tady a furt můžu natáčet nějaký věci, který vás baví a pro mě je prostě absolutně všechno, když natočím nějaký video a vidím, že vy si ho užíváte a třeba se smějete prostě u toho videa. Kámo, mě to udělá celý den, já jsem úplně nadšený. tohle je můj smysl života, bavit lidi a díky vám to můžu dělat full time a můžu se zaměřovat pouze na tohle. Jste skvělí, jste úžasný, miluji vás, děkuji za vaši podporu. Je to něco, co jsem si prostě ani jako nemohl přát. Je to něco unreal, co teď se všechno děje. Takže děkuji. Fakt moc díky za vaši podporu. Já si teď spolu lehnout, protože jsem zase nachcípaný furt, ještě, ještě jsem to nevyležel, ale tohle video jsem hrozně chtěl natočit, aby vyšlo co nejdřív do konce roku, takže jsem se musel překonat a já jdu si udělat čaj, a jdu si lehnout, protože kámo jsem úplně mrtvý. Děkuji, že jste to dokoukali jsem. doufám, že jste to všechno pochopili, co jsem vám tady řekl. Děkuji ještě jednou a uvidíme se příštím roce u další pořádné tvorby, která se snad rozjede do úplných výšin. Za chviličku hitneme 400 tisíc odběratelů. Můj goal je 500k. To je můj goal. Nevím, jestli na příští rok řekl bych, že to je goal třeba na pět let, ale je to teď můj cíl, který bych hrozně rád hitnul, ale je to taková věc, která je hrozně abstraktní. Je to jenom číslo. Ne, vlastně YouTube odběratelé neznamenají nic. Jo. Ale je to skvělý vidět to číslo, že jste vy klikli na to, že vás zajímá můj obsah. Vidět to číslo, je to úplně motivace. Děkuju všem. Už to nebudu zdržovat. Díky a uvidíme se u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. To, že se uvidíme po novém roce, neznamená, že bude video až po novém roce. Třeba něco dropnu zítra. Jo? Jenom taková informace. Děkuju. Čekni G2, kdy si koupíš všechno levně a uvidíme se příště zatím. Čejo.